Dvě zatáčky a jsme za ním. Je to on vůbec? Je. Na předjíždění. Ale nehoníme se, že ne? Ne, jenom mu chci ukázat, že na to nemá. A to? Tak on se chce honit, tak ho nemůžu zklamat přece. Ale že máš jedno s bolavejma zádama, tě nechce. Zákeřný od té silnice, ty vole. Díli se, on je rychlej. Nedoženu ho. Dobrej, no, takový řidiče mám rád. Je to přišlo, že už jsme jeli smykem v té zatáčce, no. Že už se ty kola hrnuly. A ani to nezapíská nic, prostě ty guminový, jak jsou měkký, tak plně v klidu.